Takže čus, já jsem Škopy a máme tady dneska 10. den už. Dorazili jsme do 10. dne na streamu, takže pokud jste ho neviděli, běžte na Twitch TV, lomeno Škopy DC a můžete si pustit záznam. A jdeme na to, 3. díl. Jak to dneska feelujete, kucí? Za n***, jdeme na to, veď to je zima, jdem to vyhrát. Zdravíme všichni Tak já to zapínám asi. Tady je naše crew, si jo, jsme tady přišli pořádně vyblátit. Pane bože. Že jsme nastavit pořádek. Kámo, dobrý. To bude v pohodě, to se nějak popraví. Hele, takže, Dave, ty tady nebyl na streamu. My jsme dostavovali druhý patro, to není vidět ani v posledním videu. Je tam nějaký základní, jako to je potřeba dodělat střecha. Ale došli jsme do 10. dne, protože jsme se šli vyspat a začalo sněžit. A je tam zima. Počkej, ona se nedá pít ta voda, ono to zamrzlo, kámo. Jako fakt? Jo. Počkej, ale my tam měli ty klády v tom. No, tak to jsme docela v prdeli, proč jsme šli k vodě? Aby jsme mohli pít. Nedá se nějak vysekat? Třeba jo, víš. Jo, dá. Jo, ty do toho sekáš. Ale já jsem byl chytrej a tekoucí vrát. Jdr, uhni. Nejde to vysekat asi. Hej, já to mám strašně divně přesvícený, jak tady je toto. Taková divná bílá, co? No. Bude. Čemu se sněješ, kámo? Doslova. Čemu musí se teď zasmát? Ne, tak to už by tady byla n*** barva, že jo. Kámo, tak seš doma je úplně vyjebanej. Hej, tak já nevím, tak já bych šel asi do nějaký jeskyně, protože mě se nechce teď stavět. A nechcem udělat, no. No tak jo, tak ale nám se sněží. A hlavně jsme furt jako to promrzdý a musí se furt zahřívat. No, jo, já tady když se tady zavřeme a uděláme tu střechu, tak si můžeme udělat ohníček vevnitř, ne? No ale co tady budou splodiny a udusíme se. Když jsou tady okna. A hlavně, jakoby, podle mě nemůže být špatný nápad dělat oheň ve dřevěný chalupě. No. Hej, tady jsou i blesky. Já si myslím, že už jenom ta louč, co tady jako jsem dekon dal, tak určitě komplítně. Já nemůžu třeba umrznout kámo ty plešat. Já jsem bílej normálně, nice. Dobrý, no teď tady vole, můžem natočit nový úvod asi. Já jsem bych to možná udělal. Možná je to až moc. Hej, tak to, jdem teda těžit nějaký to dřevo. Můžeme placatou střechu. No placatou, no já bych tam pak udělal letní terásku nahoře klidně. Slyšeli jste to? Hej, někdo brečí? Já tady zabijem. Ale to, co říkal, když jsem slyšel. Divný, kámo. To bylo prostě úplně jak dětský pláč. No, co jsem takhle slyšel, no. No to byla ta, kterou jsem zabijel. To tady dej píchal venku. Jo. Dej když prcá, tak by to holky pláčou. Dětský pláč, to je slyšel. Jo, přiběhla, je tady někde. To byla ta ženská. Ahoj. Hele, ona nám přinesla něco. Borůvky. Teď nerostou v zimě. Ale ona to skladuje. Vlastně. Hej, ona chce, aby jsme šli s ní. Tak jdem, tak běž. Tak počkej, pustíte na mě. Jdeme. To je příležitost. Já umím na spánek a nám na pití. Všem, jak nám ukáže jeho mazlíčka. Růžovýho. Jo, to je ta díra. Ona nám jde ukázat její díru. Let's go. Co děláš? Ty jsi budl? Ne, ty jsi do ní žduchnul. Kámo, ty jsi jedinější. Kouká na tebe, kámo, kouká na tebe reálně. Kámo, teď nemáme transfaktor, vole, podle mě. Ne, co to je? Počkej, tak... Tady to se ukázat? Tak asi to bude tady, tak pojďme sem zkusit jít. V čem tady je začátek? Ale začátek našeho konce. Něco, včera tady ukazovala prstem na něco. No, jakoby směrem sem k tomu vchodu, no. Asi jdem dolů. Už tady něco je. Já už se vidím. Kámo, víte, co tady je? Let. Nic. No, protože podle mě jsme si měli potopit, jo. Jo, ale tak to my nemáme v tom případě ty dýchací přístroje ani. Jestli to bude jako nějaký to, že? Ona chtěla ukázat něco jiného, nebo za ní zase.
Na mě, nevidím ho. Otevři oči, kámo. Vidíte tady úplně mega světlo. Já nevidím. Tady je hrozně světla. Je minus? Ne, ještě se dej mu. Jo, už je minus. Tak jdem chrápat? Tam jsou nějaký týpci. Ale když je tam mrzlá. Jo, aha, to jsou moko minus. Jo, to je tady skyně asi. Skoro vypadá jako nějaký warning, že tam kupu nemám, on mi dá chodit. Prak? Collected. Kde? Tady, na tom notom. A jo. Ale jak tady mohli takhle chcípnout? Kámo, a reálně jak to tady vypadá, no, když to někdo napíchne. Tak to je asi někdo napíchne. Myslím, že tohle pak přijde stane asi. Je ten prak? Tady u toho týpka úplně vepředu. Dáš si prdel? Prachy. Další. A tady jsou prachy v těch klubkách. Dá to nějaký damage? No nic jde dovnitř. Asi jo. Tady to jsem se rozbít. Jo? Tady to bylo zadělaný dřevem, tak já jdu, jo. Jdi. Pojď ještě do vrchní, asi ho někdo nechce pustit. Lacha. Fuj, tvoje oči. Vypadá to jako dobrý, co? Kámo, jak vidím. Na. Dobrý. Hej, to by svítí ruce. Deezer, to by svítí ruce, vole. Já hej, kámo, běž! My jsme tady staklí, vole. On si tam otevře baťoch, kámo. Tak já nejsem tam dostaklý. Je tady ta? Ta, lajna, jo, ale zeplinu asi nemáme. Au, kde se nedostaneme dál, bo. Je tady dechací bomba. Je tady bomba. Tlaková doba. Tak jsme tady skončili, tak možná, jo. Tak možná tady nemůžem, ještě. Já se kouknu, až tam něco měl, baťohu, to jo. Budem se nejdřív najít zeplinu. Ne, to je, když tam přijdeš k tomu, tak ti to ukáže, že nemůžeš. No ale já mám nějaký hák, že tak možná otevřu inventář, no, že to vykraftím z toho, že jo. To asi ne, DJ, no. No asi ne. Kam my nemůžeme nic dělat, vole, všude jde vlezem, tak to nemůžeme udělat, kámo. No musíme nejdřív prostě ty. Tak nemáme nějak pročesat ten... Kurde, pomoc! Prostě pročesávat ten ostrov a najít někde tady dělat, jak stane to pro vás. Jak to si někdy dělem, anebo možná běžte. Jo, tady střílím toho prakem. Já nemůžu ven. Jo, bže vole, dobrý. Dávám mu. Nic, tak někam jdem, no musím si něco najít, vole. Čím se posunem dál? Je tady jde pít voda, nice. Tak musíme projít dál, další ty pointy, no. Ale jak, jako ty svítící, jo? Já nevím. Já bych šel prostě. Tamhle bylo jídlo, tam jsme byli, tam byla lopata, na tu lopatu. My přece musíme i nějaký jeskyně najít, ne? Nebudou všechny viditelný na tým. Tak tamhle to. Tamhle jsme nebyli, zatím point of interest, jako by jsme nebyli. Hej, v tom případě, kámo, ta jeskyně, která je na té mapě, to je ta jeskyně, kam nás vedla ta ženská, že jo? Možná ano. Jo, to asi jo, to šlo i tím směrem. Takže by šel tady prostě doleva. A tam je nějaká prostě úplně u vody. Už je kam doleva? No prostě doleva, jakoby k tomu zimnímu regionu. Já jsem měl takový lepší feel tam, no. No tak jdem tam, no. Ne, tady. Ne, tak jdem tam. Ne, tady jdem. Já už tam jdu. Ne, já jdu tady. No tak jo.
Dělej, nesplituj to, běžíme sem. Jako, že jdu sám, jo, no tak nice. Pojď, dělej. Čekám jen na tebe. Kámo, co to bylo za řev? No, ne, vole, nějaký pičus. No, vlachy by se mrtvý. To není to naše jezero, u kterého seš? No, je. Je, no. Ale jestli to víc nalevo, no, jako u toho vrtulníku, u toho vrtulníku, nebo napravo? Takže doprava. Moc. Rychle běž, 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 běž! Čom běží, čom utíkáte? Jdi z rohy. Musím si jdeme. Ale tady je voda. Hele, krabice. Nevím, co dodat oheň, tam je zima. Tady jsou taky krabice. Jako asi by to bylo smart se ohřát, ne? A to už tady rozdělávám. To je týpek z biblí. Hej, tady jsou bible, kámo. Jsme docela mlaky. Takže můžeme zkusit tu kejvu nad touto, na tu helikoptéru, rovnou bychom to mohli vzít ty náboje. To jsem mohl, neříkej mi kámo, že to je všechno. Já jsem tady dál. Tady jsme byli vzadu. Ani vykopat tady vypadá, že tady nic nejde. Kde jsme byli, prostě jako. Ale mě vždycky, když na něco odpálej, tak to, i v té jedničce to přece vždycky nabízelo, že jo? Že musíš odpálit. A že by tady byla jakoby kejvka, která je k hovnu, to ani v té jednice nebylo, ne? To bylo asi, myslím. Byla jenom nějaká lutící, to bylo hrozně moc těch těch brn. Já mám to jedno tři u sebe. Myslím, že se tady už byli, já. Tady jdem dovnitř, ne, prostě. Jo. Asi jo, no. Budu po mně. Tady je židle, kámo. A čilo je tady týpek. Počkej, já nemám u sebe něco? Vaší pro vás, to já mám plný den pro vás. Já taky. Já taky. Mám všechno tady jako asi plný. Tam to jako zase nevede dál? Ne. Kámo, mi musí dělat něco špatně, vole. Bahru má je znout? Já jsem na ní zkoušel, má ti nejde to. No to byla tady někdo byla látka, jsem mu posyt, ne? Tak jdem zase ven asi, no. Ježíš. Já jsem tam viděl tu trávu a pak se mi to předmělo. Já taky, jo. No tak kam jdem dál, vole. Na ten zelený, tady ten blikací, nebo tady je kejvka nahoře ještě. Nahoru. Kejvy. Zatím jsme měli dobrý zkušenosti s kejvama, aby jsme měli pokračovat. A jít jsem hodně netrefil? No jist, našel jsem toho týpka, co jsem doboval. Ne. Ne, kámo. Tady nebyl ani ten průles. Je. A tady je zase všechno, co prostě už nesebe. Já se sežeru. Já už žádný kontrolu. Já jdu taky všechno sežera tady. Ty bude to tady vyskákat. To asi nepůjde, kámo. Jo, jde. Ty vole, ale dostal jsem se celkem vysoko. Nazar.
pičo. Hej kámo, jdem zkusit jít zašku úplně nahoru. Jo, ale ty dementi tam zdržou dole, vole. Jsem se přesně nemohl dostat, kámo. Tyhle, to nevím, jestli tady ještě, vole, půjde někam jít. Čum, tohle musí být vyloženě hranice světa, čum na to, kámo. Vidíš tam tu čáru? Už tam jako asi... Kámo! Kámo, ta hra je zabugovaná. Ty pičo, co nahoře? Proč jsme nebydleli tady, kámo? Ale proč by tady nebylo ani kus dřeva, jo? Kde je červený Dčko? Deezer. Deezer. Já. Kámo, jak jsem ale spadl dolů. Já jsem spadnul. No to slouže, no. Kde jí? A na kterou stranu? Jo, na tu špatnou. Hm. Pána. Potřebujem jít směr, teda ale ten vrtulník. Co tam děláš, Deezer? No, lezu nahoru. Ale neúspěšně. Je to tak. Půjdu delej. Ještě k tomu. Já jsem to nechtěl říkat, kámo. Už hodím. Já taky. Koho? A co? Deezera. Vy jste lezli tudy. No má jet prostě rovně, kámo. Prostě jdeš, prostě jdeš. Prostě jdeš. Tu někde jsme šli nahoru. Ale jako tady teoreticky zase nebudou srát ty dementi. Kámo, to bych neříkal. Jak jako? Mě se tady podle mě spavnou. Myslím, že ne, ty vole. Jako, co by tady dělali? Tady ráně nemůžou být. Co tady děláme my? Kámo, já si myslím, že to jako nemá jít sem. Jako. Bachaj, nepřeskočíš. Já úplně vidím, jak se najednou propadne. Nikam úplně do něco. Kouhnu jí lepší nedáš? Ale nepřepadni na druhou stranu, Deezer. Jiu. Devovi už se to povedlo. A jdem správně, šlajby. Jo. To je, kam jsme se dostali. Ty pičo. Jak pojmenem tady to pohoří. Jo. No. Nevím. Jako hodně mě toho napadá, ale je to nevhodný. Kámo, tam šli tisknout ty saně. Škupy. Dobrý, tady je zrovna dobrá cesta zpátky. Ale kámo, tam jdou přece tisknout ty saně. To by mohlo být prdel, no, odsaď. To by mohlo být mega prdel, odsaď to jako. To je ten shooter, ten se přeskočili? Jo. Slajdu! Jsi strašně daleko, to jo. Slajdu! A asi žiju. Hej, jsem u té jeskyně. On to slajdnul až k ní. Tam dolů. Tady je ta helikoptéra nebo něco takového, nebo? No tam dole, už nebyl. Mě jsem slidl až k té jeskyni. To nic nebylo nahoře, jo? No. A je tady helma, dá se s ní kopat. Až konzerva. Jo. Já si jenom to říkám. Já jsem zmizela. Já jsem zmizela. Tady. No tak už ji nevidíš. Nebo respektive, ty ji vidíš jedinej. Tady, já ji vidím tady tu. No právě, říkám, že jdem dovnitř. Ne, počkej. Že to není konec. Je dobrý. Ne. Jem jídlo pro kočky. Máme docela dost. Tak tady mají zase další. To si já šprděl normálně. Že nám jde hra fakt srát. Nice, další pryskyřice. Pryskyřice do tiskárny. Tady Lano, tady už mám popovat. A někdo chybí. Já. David. A je to tady zadělaný. Čili kde sáš, Dave? Já jsem takhle sebral maso. 3. Ale kde? Ale byl jsem byl zadělaný nahoře. Nech tam byl nějaký zvuk úplně.
dramatický. No, já jsem rozbil to dřevo tady. Tak jdem. Je zima. To je vše zima. Maso. To už to maso by asi nemělo být dobrý. Hodinky. Asi, jak je tady možná zima, tak je. Jak mrazáku. No. Tady to právě někam pokračuje. Džeby. Pane bože, kámo, velká jeskyně. Hele, lepky. Já už mám plno. To tady budou ty smradí určitě, vole. Tady je černý kytr. Hodně světlý. Čum, já tady nahážu. Hej, já tam vidím postavu. Co to je? Počkej, ta postava zmizela. No, on tam šel do hlava. Hlava. To je živej. Nebo zmátí? Myslíš, že jsou jako zlí? To je další. Kterých je víc, vidíš? To tady je ale hromada. A tohle jsou jiný, jsou nějaký jako stvůry. Jsou jeskyní. Já můžu kochat. Hej, ono je, můžeš vykuchat. Jo, jsem můžný nebo ne? Jo, seš, teda nejseš. Já jsem slyšel, vole, jestli říkal, že... Hej, děsi vás zbroj, děsi vás zbroj z nich je. Armory, kámo. Je? Kámo, je tady hrozná raketa. Hej, musíme rozsekat a pak se z nich udělat ty armory, že jo? Yes. Hlavně to jako no, teď nerozebíli, to je všichni najednou. Kámo, tady ještě ta sasanková, vole. Hej, rostám hrozně. Tady je ta sasanková, kámo, nebo co to je? Jsem zase down? Já si nechci změnit na zbraň. Dobrý, zdravím tě. Já tady nedělám sasanku. Tady nějaký žebron. No, jak říkám, sasanku. Kámo, to dává damage, ale jako svině. To je žebrák. Dobrý, mám ho. Jo, nice. Dal si healy. Jsem down. Zvedám. Zvedaj, ubodáme, nice. Nice, kámo. Ještě někde, sasanka další. Čupičkej, vole. Kámo, jak mlátí. Hej, je to na zemi, pojďte mlátit. Bacha vodní. Ty pičo, on to jako přežil, jo. A další. Počkej, já hodím granát. Tybo, a další. Ona hoří. Bacha, uhni. Jo, nice, minus. Hodil jsi tam další? Jo. Nice. No tak pojďme, tak třeba tady. Tady jsou dva. Sebe. Počkej. Kde jsi? Tady úplně svítím napravo. Jo. Kde jen můžu dostat? Najděte si všichni ten. Toho blíž do prostoru. Toho jo, blíž tu sasanku. Mám. Tak no. Můžem? Dobře, tři, dva, jedna. Teď. Někdo dělá tu zadní, ne? Ne. Ne, dobrý. Tak tu zadní. Máme všichni? No. Tři, dva, jedna, teď. No, kde další? Co to je? Hej, bacha, bacha, další! Jo, ale tady další. Jsem dal. Jo, škupej minus. Kam, já to vždycky odsedu. Tak je ten minus. Počkej, byste zmizeli někam. Škupej někam zmizel. No, mě to asi někam potáhlo, vole. Jsem tady nějaký tu mě. Mám tady akorát nůž, nic nevidím, vole. Já jsem vevnitř v něčem hnusným. Já hořím. Čekaj, kde jsi? Já to nevidím ani na mapě. Nemůžu ani nemůžu. Jsi někde za náma. Já jsem down. Jiškupi, ty jsi tady. Já jsem zhodnou, dík. Tak pojď. Dobrý, já už jsem se ležil, budeš někde úplně v prdele.
No vyhoď potom něco, nebo já nevím. Spíš odříznout. Jdou sem, někdo sem, něco sem leze, čumte. A jo, oni jsou to zemi. To jsou ty jaký dobrá skůl, kámo. To má dvě nohy, čtyři ruce, kámo. To jsou příbuzný, vole. Já, proč je po mně? Dávejte tam ty silný hity. Bo dám to do zadku. Jo, jo, jo. Nice. Nice. Je to to? Jo. 3, 2, 1, teď. Musí nám to dát aspoň dvě látky. Já nevím, ale bylo to rájí. Bych po... No, musím, no. Hm. Jde. Tady jsou nějaký mimina. Tady jsou nějaký mimina. Už to jsou ty mimina, to byly i vědnice. Au. Ty pičo. Ale... Zapalte to, okay, to reálně zapalte, jakých je tady hodně. Máte ty bylo jako... Já mám inventáře někde schovaný na mě, na tom... Okay, tak mám tam hodit bombu? Já mám ten ještě vytáhnout, že jste nemrtvý. Já už ne, já to nevytáhám vám, protože to je fajtě. Ale oni se jako hodit, asi. Jezus, kámo, ty jsou nechutný, jak mohli třeba vzniknout. No prostě tady vyprcali asi nějaké. To chytaj. A to je docela jako vlastně, který prostě vraždíme moc nevinka. Nový díl, vraždění mimin. Oh, tady jsou svině. Ty ve, hoď ten negrátikon. Co to rozpadlo? Yes. Okay, já vezmu to. Kamu, co řveš? Tady je před náma. Jo, jo. Tady je jeden ubodanej. Tam je co? Já si připravím bombu do ruky asi. Jo, mimina, mimina, mimina. Házím, házím, bacha. David, ty kraftíš vedle mimina. Aha. Ups. Další. Hele, hrdina. Vystřelila síla, no. Boje! To vyjdem tam v té jeskyni, ne? Či tady je to, ne? Tam jsou dva ty. Záda? Mino. Ty jsou trail? No, zmaží Ečko na to, to. Tam je to zlikým, vole, jiný, ne? Kurva. Bacha, házím bombu, je tam bomba, jo, u nich, bacha. Jo, kde? Sniper bomba. Aha, ty pičo. Ty tady byl nahoru, ty se vůbec nevším. Ne, já jsem koukal na vás nahoru, sorry. Že oni to přežili, kámo. A on prostě. Mu to po mně ani nešlo. Jo, to je ta druhá jeskyně, jasně. Tady jsme byli už. No, to jsme teda nebyli. Ne? Ne. Dobrý, minus, co ten druhej? Jo, je to ono, to je prázdný tady, že jo? No tady jsme určitě nebyli. To jsme byli. Nebyli. Kámo, jsi blázen. Z té druhé strany. Už jsi nebyli. Ne, tam byly ty krápy, ty přes který jsme nemohli jet a museli jo, se jo, tady je. Nosou, vole. Tady je voda. A tady už je výlaz? Není, ne. Jo, je. Tady už je výlaz, no. Tak to dojdem domů, ne? Jsme hned... My jsme blízko, ne? A tady, když vyjdu, tak se najím teda.
On je jeden. Teď jenom to zkusit se prospat na tom 15. den. Jo, asi. Jsem přijel do ohně. Mám žízeň, prej. Je 15. den a fakt je zima. Aha, jo, ono to mě nebylo slyšet. Ještě jednou, no. Kurva. Tak ještě jednou. Ještě, ale já... Mám jenom hlady, vole. A, nice! No, už. Hej, kamo, vidíš to? Tak mám okýto triko. Hej, pojďte se na to. Kamo, čum na to? Ono má už až krvavý, to už musí volat, ty vole. Kámo, neměl bych tohle zautenzovat? Možná jo, ty vole, kuráně. Co? No, co jo, ty vole. Ale a Dave se toho nemůže nabažit. Počkej, já co, kalhotky, ty má taky mokrý? To bude koukal, nedošlo jsem. Hej, on nás někam se vede. Ukaž se mi. Dár. To je fakt nechutný, kámo. Já už žádný nemám, ale tohle... Kámo, já bych se ani na sebe nevzal, kámo, já chápu, že ti to chrání, ale... Kurva, to je fakt divný. Taky bych si to Irul na sebe nevzal. Kam porně, teď strašně kecáš. Hej, kamo, je tady zase hrozná mrda. Ty pičo, no nic, jdem to vypnout. Takže, děkuju, že jste seděli na tohle video, nezapomeňte dát like a odběr, my se s váma pro dnešek loučíme, protože tady nastávají nějaký problémy a nechceme je řešit úplně teď. A já doufám, že si to video užili a uvidíme se příště a čus. Hej, oni zničili plot, dělejte! Pozdravte a jdem do píči. Dáme! Pane Bože! Pane Bože!